Ahoj, děti! Jsme na straně označené Ž3. Nyní se pustíme do druhého cvičení. Tento typ cvičení jsme již dělali, proto to zkusíte samostatně. Zvládnete to? Já si myslím, že ano. Prosím, přerušte video, vypracujte samostatně, vraťte se, porovnáme řešení. Dejte se do práce! hotovo. Na začátku práce jste nejdříve, že to vůbec připomínám, četli zadání. Přečti, hádej a napiš. Přečetli jste první otázku. Na konci je otazník, takže hlas musí dát jasně najevo, že se ptáte. Je žížala růžová nebo žlutá? Obrázek napoví. Odpověď: žížala je a vybrali jste růžová. To jste zapsali, na to se podíváme za chvíli. Druhá otázka. Umí váška létat? Nebo skákat. Vidíme tady vášku a její křídla. A kdo má křídla, tak spíš léta. Odpověď: Váška umí létat. Poslední otázka. Máme u stolu vidle nebo židle? Tak tady je stůl a okolo. Jasný, jsou židle. U stolu máme židle. Jak by to vypadalo, kdyby tam byly vidle. Tak, tady ještě. Řešení, podíváme se na ta doplněná slova. Růžová, r, u, ž, o, v, a, kroužek, háček, čárka, tečka na konci věty. Všechno tam je, výborně. Létat, l, e, t, a, t čárka nad E a tečka na konci věty. Židle, ž, i, e, háček a měkké i, že se má rádo pouze s měkkým i. A tečka na konci. Porovnáno? Výsledek? Že to máte správně? No já jsem věděl, že vám mám věřit.